Pro každého rytíře je nejdůležitější, aby nespadnul z koně. Hodně záleží na rytíři, ale možná ještě víc na koni. Proto se o něj každý správný rytíř dobře stará. Ať na koni nebo bez koně, rytíř Šroubík stejně každého porazí. A jak se dostaneš do zámku? Autem nebo snad letadlem? U zámku letiště nejsou a kdybych přijel autem, bylo by to trapný. Dej mi koně, jedu bojovat o ruku princezny. Šroubíku, jedu s tebou. Tak si naskoč. Nechápu, proč bych taky nemohl být rytířem. Protože jsme jenom dva a každý správný rytíř má svého panoše. A to jsi ty. A proč já? Mladej, řekni mi, co pak vypadám jako panoš? Šroubíku, na tohle já nehraju. A kdo tady mluví o hře? Být rytířem, to je vážná věc. Všude je plno lupičů a dalších rytířů a proto je potřeba mít oči do kořán. Tak nevím, jestli bych to přežil. Lupáci, navalte prachy. Žádný nemáme. Prasátku jsme nechali doma. Takovým jako vy nechávám jen ponožky. Splékat a fofrem. Co se to děje? Rytíři neměli pozemky, neměli pána, ale že by neměli prachy? Příště si nezapomeňte tu vaši kasičku, ano? Dostali jsme na frak, ale on nás překvapil. Dva v jednom, rytíř a lupič. Já jsem jen tvůj věrný panoš. Jak jsem měl tasit meč, držel v pochvě moc pevně a mohl jsem ti ublížit. Šroubíku, je čas se vrátit, něco si přečíst a udělat si úkol z matiky. Takže zase nuda jako hrom. Šroubíku, v životě bez učení nikam nedojdeš. Já vím, že nikam nedojdu. Už teď mě z toho učení bolí nohy. Pánové, dřív jste se nevzdávali tak snadno, ale teď stačí, aby vás postrašil nějaký lupič a vy hned běžíte k mámě. Kubíku, on mluví! Náš děda mi říkal, že viděl v televizi takový seriál o mluvícím koni. Larifáry, rytíř Rabuš je volný a vy utíkáte pryč a chcete se vykroutit jako starý seno. Dobře. Cítím stopu. Zápach nás tam zavede. Pomoc! Slyšel jsi to? Anděle válí v nebi sudy. Ověříme si to. Za chvíli přivede rytíře Rabuše. Já se mu postavím, naštěstí mám všechno, co potřebuji. Lupiči, pane, lupiči. Lupiči nebo Rabuši? Lupiči už nemají žádnou čest, svůj svého okrádá.
trabuši, jsi hanbou celého rytířského cechu. Kvůli vám si ani nebudu špinit meč. Ta meč a bojuj. Bojuj, skunku. Šroubíku, nenechávej mě samotného. Nenechá tě, bratříček, nenechá, neboj. Máte zpoždění, děcka. V dnešní době není rytířství dobré povolání. Čest nemá žádnou cenu, počítají se jenom peníze. To jsem pochopil už dávno a teď mi padla do oka bohatá princezna a elegantní zámek. Holka je vybíravá jako všechny ostatní. Ale až ji získám, budu zaopatřený do konce života. Určitě jel na náš turnaj o ruku princezny. Třeba nevyhraje. No a třeba se s ní ožení a bude s ní žít až do konce života. Určitě na něco zapomněl. Pánové, přece nechcete strávit zbytek života ve vězení. Mám toho dost. Nikdo neprohrává rád. A ty jsi byl aspoň na chviličku rytířem. Ale co já? Na můj příchod rytíře Záviše z Nedvědína. Tohle je on? Tohle není on. Jako další je pán Zervikaptur. Je tohle on?
taky není on. Čílený šroubík z rodu šroubováků. To není on. Kubíku, přišla nám naše princezna. Prosím, račte se pohoupat. To jsou mi rytířské způsoby. A já jsem si myslela, že rytíři už je vymřeli. Báro, takové dva, jako jsme my tři, to nemá nikdo. Ha! Je tam virus, nebo musím koupit nový počítač? Můj je v pořádku. To sdělal sám? Uh-huh. A to je co? Co to k čertu? Rovnou z pekla? Vsadím se. Hokus pokus, že ty jsi Kubík a on je šroubík. Prohrál jsi. Já jsem šroubík a on je Kubík. Nerad prohrávám. A tak se vsadím. Hokus pokus, že oba umíte létat. Znovu špatně. Děti přece nelétají. Děti obvykle nelétají, ale vy s takovou fantazií. Hokus pokus. Čáry máry. Čáry máry. Hokus pokus. Čáry máry. Do pekla. Vzal jsem si trochu síry, ale vůbec jsem nevěděl, že jí je tak moc. Tak odlét! Cítím schnělé vajíčko. Síra je dobrá na revmatismus. Pravda trochu smrdí, ale hokus pokus dá se na ní zvyknout. Nemám rád ten smrad. Musí se vyvětrat. Sloužím upřímně. Čáry máry! Svatá Kláro. Kam se poděl? Vzal zpátečku. Jak se vám líbí moje hřiště? Chceš to tady zlikvidovat nebo tady rozbíjet kameny? Pod námi jsou termální prameny. Nebo vyhaslá sopka. Hop, hop. Zvědavost, hokus pokus, to je první stupeň na cestě do pekla. Strašíš nás peklem? Do háje. Podle poslední směrnice Evropské unie se děti strašit nesmí. To nesmí. Dej si odchod. Kubíku, nemáš rád ohňostroje? To nejsou skutečné ohně. Kdo si hraje s ohněm, chodí v noci čůrat. Budeme závodit? Na co čekáš? Počkejte! Hop! Tak
Tak jo, ale s čertem ani náhodou. No. Když mě dohoníte, dostanete odměnu. Po co se hraje? Po čem duše touží? Hokus pokus, třeba o Disneyland? Tobě nám hokus pokus uteklo rovnou i s Disneylandem. Měli jsme ho dohonit dřív, než se dostal na schody. To bych udělal, kdybych měl lepšího kopilota. Snadno odpouštíte. Do čerta! Kdyby nebylo toho bílýho, už mohli být moji, ale ještě se hokus pokus uvidí, čí čáry máry zvítězí. Ha. Děkujeme ti, anděličku strážničku. Slušní chlapci, svatá Kláro, se nechtějí družit s čerty. To je síla. Nuda jako hroma, pak kázání. Kde máte hračky? Kravička? Beránek? Ovečky? Svatá Kláro, nevěděl jsem, že kráva není kráva. Něco jsem o tom četl. Andělé se prý klukům a holkám nezjevují. Skočte do vody, je to super! Nikdy jsem neplaval. Svatá Kláro, když si namočím křídla, nebudu moct létat. Škoda, plavání je moc fajn. Hop! Já jsem v plavání nejlepší. Takže vydržíš pod vodou díl než já? No, to určitě. V potápění jsem lepší než ty. Kde je andělíček strážniček? Snad se neutopil. Cítíš to, co já? Něco tu smrdí. Že hokus pokus unesl našeho anděla. Musíme mu pomoct. Až toho čerta chytím, popadnu ho za ocas a pošlu ho rovnou k čertu.
jsme nespadli do kotle. Tam je ďábelská smola. Já se nebojím. Kde jsi, hokus pokusy? I hned nám vrať našeho anděla! Tamhle! Svatá Kláro! Hokus pokus si dal klíče do kapsy a odešel. Kdy se vrátí? Nebudeme čekat! Už je tady! Mokrého anděla nebylo těžké chytit, ale u Lucifera vy dva to je maličkost. Nechali jsme se napálit jako děti. Vsadím se o kotel smoly, hokus pokus, že odsud už nikdy nevyjdete. Dobře, hokusy, ale my stanovíme podmínky závodu. Do čerta, co navrhujete? Šroubík a ty, hokusy pokusy, budete stát na rukách. Vyhraje ten, kdo to vydrží déle. Na rukách, hokus pokus, na hlavě, na ocase, stejně vyhraju. Nikdo z vás se nesmí dostat za čáru. Počkejte! Nikdy se odsud nedostanete. Pak se to podělí. Báro, nechej ho! Z čerty nejsou žerty. Naštěstí jsou andílci. A proč pak se moji dva andílci schovali za pohovku? Protože hokus pokus číhá úplně všude. Taky bych létal, ale nemám křídla. Copak všechno, co létá, musí mít křídla? Dobrý pilot může létat. I na vratech, od stodoly! Hele, nech ty dveře! A na čem mám létat? Vezmi si křeslo, nebo můžeš vzít můj kufr. Letím s tebou. Měl jsi pravdu, na vratech by byl průván, ale v kufru žádný vítr není. Máme společnost. Pro jistotu se skryjeme. A co když má dobré úmysly? Neotvírej. Já se bojím. Není tu ani živáčka. Ale někdo tu klepal.
Kdo je tam? Hop, hop! Já jsem tady! Není ve tvých pohádkách něco o mluvící studni? Kde ses tady vzala? Unesl mě drak. Každý měsíc unáší jednu dívku a žádná se ještě nevrátila. A s tím jste se smířili? S drakem nejsou žádné žerty. Když se rozčílí, tak chrlí oheň, ale jinak není zlý. Sám mě dal do téhle studně, abych se mu nespálila. Takhle ji tam přece nemůžeme nechat. V životě se ke mně takhle hrubě nikdo nechoval. Když něco rychle nevymyslíme, tu dívku v té studni drak sežer. To nikdy. Já mu ukážu, co pro to. Máš pravdu, mladej, tohle není zbraň na tak velkou zvěř. Jak porazit draka? Ahoj, to je můj první příspěvek na fóru. Už několik dní zápasím s drakem. Už jsem byl i na jiných fórech, ale pořád nemůžu tu bestii porazit. Samé nesmysly, uděláme to po svém. Dvouhlavý drak, ten je čínský a to je zombie. Jak to víš? Knížky, šroubíku, knížky. Taky bych si dal něco na zub, ale čili paprika je moc pálivá. Šroubíku, mám nápad. Kubíku, nebláznit. Tohle je zbraň na velké zvíře. Drž to. Koži uprostřed léta? Už při pohledu na tebe mi tečou sliny. Ještě jsem moc malá. Dívky já rád, ale tímhle drobečkem nepohrnu. Střelíme ho uspávacím nábojem a dívku osvobodíme. A co pak? Než se probudí, odvezeme ho do parku pro dinosaury. Já mám jiný nápad. Věř staršímu. Dinosauři? Se vrátili? A všichni si mysleli, že už dávno vymřeli. Tyrannosaurus. Kuritosaurus. S tímhle čumákem to bude nějaký novější. Uspi ho. Nabíjej. Mířím. Pál. Mířím. Pál. Nabij to uspávacím. Odlétl tam, kde roste pepř. Bereme dívku a vracíme se. Yeah.
Jaká je teď doba? Když jsme bojovali se skutečnými dinosaury a teď na nás vysílají nějaké mechanické hračky. Made in China. Měli jsme vzít dva tanky a sevřít ho dvěma ohni. Šroubíku, já to zkusím. Kde vezmeš druhý tank? Už jsem to jednou zkusil a popálil jsem si hrdlo. Před krmem nepohrdnu. Je to pěkně pálivý. Po skopovém se jen olizuju. Bravo, mladej! Kdo by to čekal, že se takhle zmenší? To jeho bratranec z Vavelu takové štěstí neměl. Už dost drakům. Jsi zpátky. Tati, Kubík a Šroubík porazili draka. Teď už nikdy žádnou dívku nezahubí. Stateční kluci. Já ne. Já taky ne. Jasně, drak vystoupil z obrazovky a zničil hračku. Staré mapy skrývají svá tajemství. Například zakopané poklady je třeba najít správnou mapu a rozluštit znamení.
Nikdo nemá takové poklady jako já. Mladej, ty tady máš pár kousků, ale já hledám mapy, které skrývají skutečný poklad. Šroubíku, ty o pokladech nic nevíš. Já věděl, že to tady najdu. Vidíš tahle znamení? Budou z nás boháči. Tohle nás dovede ke skutečnému pokladu. Šroubíku, kdybys trochu četl, věděl bys, že tohle je mapa z knížky pana Stevensna. Ostrov pokladů. Mladej, bez čtení vím, že na té mapě je ostrov s ukrytým pokladem. Pokud ano, tak počítej s piráty. Slyšel jsi to? Co? Smích piráta. Pirát u nás v pokoji? Zřetelně jsem to slyšel. Táta je v práci, máma u holiče a Bára tak neklepe. Piráti si přišli pro mapu. Co? Tu já jim nedám. Tak pozor, ruce vzhůru. Pirát zůstal doma, ale nám to nevadí, protože se dostaneme k pokladu. Jak si můžeš být takhle jistý? Protože máme mapu. Dobře, ale jak na té mapě najdeme správný ostrov? Poplujeme od ostrova k ostrovu, nebo si najdeme místního průvodce? Mladej, hlídej kormidlo. Ahoj, všem na moři. Neví někdo, kde leží ostrov pokladů? Kdybych to věděl, hlupáku, sám bych ty prachy schrábnul. Mm-hmm. Hej, mladík se stvořile ptá a ty mu říkáš hlupáku? Protože mě rozlobil, jako ten papoušek, co tu pořád dokola opakuje. Poklad, poklad, poklad. Co je mi do nějakého papouška? Poklad, poklad, poklad. Šroubík má sice mapu, ale i tak je to k ničemu, protože nevíme, kde je ostrov pokladů. Poklad, poklad. Chtěl jsem požádat o radu, ale kolegové z rádia CB jsou nemožní. Koho se mám na ten ostrov zeptat? Poklad, poklad, poklad. Kde ten se tady vzal? Přiletěl z hůry. Nebo z rádia CB, protože jednomu kolegovi přesně z toho už hráblo. Poklad! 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 Třeba něco ví? Vždyť je to papoušek. Poklad! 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 No. Za ním! Neměli jsme ukazovat mapu. Jo? A kdo chtěl hledat pomoc? Přidej, ať ho ještě stihneme. Hlavně nesmíme ztratit z očí tu mapu. Jasně, že poklad. Ale ti dva cvrčci přestali hlídat mapu. A teď hledají vítr na pólu. Nesnáším nové technologie. Máš je. Ty víte, dobře, že jsi to napsal. Mapa pokladů je naše. Chytrý Roger, chytrý Roger. Co je to? Hora jak baba? Nebo baba jak hora?
No jasně, už to máme. Na naší mapě je baba. Kivite, drž se. Skutečný chlap si jde za svým. Kivit, skutečný chlap. Sežere žralok i s tou vaší mapou. Naše mapa. A náš poklad. Hodně štěstí. Šlo to snadno. Když viděl, že jsme dva, tak to prostě vzdal a dal nám mapu. Jo, u piráta jeden nikdy neví. Se nesmí střílet. Ne, ne, nestřílej. Něco ti zahraju, protože vím, že máš rád hudbu. Dej s tím pokoj, mladej. On ti to nezbaští. Všechno je to na nic. Au! Našel jsem to? Jo, jo, já jsem to našel! Jdeme, mladej! Nehybníš hada. Oba jsme skvělí. A poklad nám patří jako psovi bouda. Tak pozor, ruce vzhůru. S tolika peněz byste se mohli zbláznit, ale bojovali jste až do konce. Naštěstí se šílený Roger stará jak o malé děti, tak o velké peníze. Peníze, Míšo, peníze. Zmlkni, Kivite! A vy mi teď naložíte poklad na moji loď. Thank you.
hned. Žrálo! Ač mě žralok sežere, jestli mi ještě jednou uteče. Buď ticha, to není pirát. A kdo je to? Ahaha! Bára! Ahoj, kluci! Hele, kam jedu na prázdniny? Budeš hledat poklady? Budu se opalovat a užívat si krásy Chorvatska, krajiny tisíce ostrovů. Třeba je fazolová polévka zdravá. Možná je i výživná. Ale ve své podstatě není nic moc. Žádná fantazie, žádná textura, nic zvláštního pro chuťové buňky. Kubíku, jak to můžeš jíst? Mně každá fazole roste v puse. A jak to děláš, že ti roste? Kdybys víc přemýšlel, tak bys sám přišel na to, že s těmi fazolemi to není jen tak. Žertuješ? Šroubíku, skončíš jako nejedlík. Kdybych tu fazoli neutopil, za chvíli by vyrostla tak, že už by se pak nevešla do talíře. Podívej, jak roste. Kubíku, to je má fazole. Mladej, stejně tě předhoním. Šroubíku, napřed bys mě musel dohonit. Dohonit? Předhonit? To je brnkačka. Mami! Mladej, nemám teď náladu hrát si na tvojí chůvu. Žádnou ani nepotřebuju. Aha, díky, mladej. I mladší brácha se občas může hodit. Jsem rád, že tě mám. Vyšplhali jsme na střechu světa. A to se z té fazolové polévce tak bránil. Vidíš, a jsme tady. Páni, kdo tu asi bydlí? Určitě někdo, kdo moc nechodí po zemi. Takže někdo jako ty a já. Holka, co tu bydlí, je pěkně rozmazlená. Holka, co má ráda panenky? Naši rodiče nás takhle nerozmazlují. Mám tě ráda, mám tě ráda. Šroubíku, právě si našel lásku svého života. Mám tě ráda. Ta je ale krásná. Omlouváme se, že rušíme. Jak jste se sem dostali? Po stonku fazole.
Dobře, že jste nepotkali zvíře, protože na mě moc žárlí. Přece víš, že jsem nevinná jako Lilie. Rád bych ti věřil, ale jestli mi lžeš, pak jako zvíře za sebe neručím. Jestli vás najde, tak je po vás a já budu mít problémy. Utečou? Já to věděl, že u tebe někdo byl. A co teď? Zavoláme na policii. To jsem zvědavý, jestli je to signál. Jak tady můžou žít bez YouTube a Facebooku? Už jsem myslel, že nás nikdo nezachrání. Není čas na řeči. Zvíře je chorobně žárlivé. Zbavuje se všech protivníků. Nikdo se domů nevrátil. Říká se, že jednoho viděli na měsíci, druhého v amazonské džungli a třetího potkali na mléčné dráze, jak hledal cestu domů. Musíme utéct! A to hned! Kluci, vrata zámku jsou zamčená. Tak se podkopeme! Radši vyklepeme koberec. Už jsem se vážně bála, protože na něm dlouho nikdo neletěl. Naštěstí jste ten koberec dobře vyklepali a teď je lehký jako pírko.
O létajících kobercích jsem už párkrát četl. Mladej, číst o létání není to samé jako létat. Ty nechceš se stavit? Kubíka pošleme pro zmrzku. A proč mě? Oba dva jste moc milí. Ale já už jsem bohužel zadaná. Nemohla bych tě opustit. Ne, takového šeredu. Každý druhý vypadá líp než já. Ty jsi pro mě ten nejkrásnější na celém světě. Krásku. V odčarování jsem už nevěřil. Měla jsem štěstí, že mě žádná jiná nepředběhla. Po obědě zvu vás na zmrzlinu. Báro, oběd snědený. A čí je ta polívka? Já jsem si svůj talíř už dávno umyl. Kubíku, my dva půjdeme na zmrzlinu. A ty, Šroubíku, popadni lžíci, nebo skončíš jako tady nejedlík. Nikdo mě nepřeskočí! Jsem bojovný mnich z kláštera Šílený Lin! Šílený Lin? Tak to slyším poprvé. V knížkách je jenom klášter Shaolin. A mám tě, ty chytráku. V mojí knížce je určitě napsáno Šílený Lin. Šroubíku, ty jsi to špatně přečetl. Tady totiž stojí, že se klášter jmenuje Shaolin, hele! Vždyť to říkám, jsem Šílený Lin z kláštera Shaolin. Promiň, Šroubíku! Stejně tě dostanu! To teda ne, ještě jsem se nezbláznil. Kubíku, vylez! Kubíku? Stejně tě dostanu. Kubíku? Já se
jsem šílený Lin. A já jsem zase pokojný bojovník. Pokojný bojovník ale neznamená mír. Chlapci, chlapci, kung fu neznamená, že si půjdete po krku. To je životní filozofie. Už jsem o tobě četl. Ty jsi mistr kung fu. Zajímalo by mě, jestli seš stejně dobrý jako já. Hi, ha, hi, ha, hi. Měl jsi mě upozornit, že už bojujeme. To ty jsi začal. Omlouvám se za bratra. Ach, chlapci, chlapci. Bál se odvety, tak z toho vycouval. Zvládnul tě jenom malíčkem. Mistře, já i bratr bychom se chtěli stát tvými učni. A naučit se aspoň pár tvých triků. Šroubíku. Je úplně mimo. Není mimo, medituje. Zbláznil ses? Kdybys četl, tak bys věděl, že meditace je základem východních bojových umění. Brácho, uklidni se. Už to díl nevydržím. Uklidni se. Je to děsná nuda. Jejda. Promiňte, pane, neviděl jste tady mého bratra? Jsem tady. Můžeš zase slézt. Šroubíku, ty si trdlo. Klídek, brácho. Ještě nevíš, co jsem tady objevil. No to mě podrž. Hele, oni si klidně meditujou. A přitom mají Aladinovu lampu, sedmimílové boty a ještě Pinokia. Je vidět, že tu někdo má rád pohádky. Stolečku, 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 prostři se. Pizzerie? Pizzerie se jmenuje Alibaba a 40 loupežníků. Naval! Klášter Shaolin, objednávám velkou pizzu a lahev koli. Hele, to asi nevyjde. Jak jsem to objednal, tak to na beton bude. Na svatýho Dindy. No? Tada! J.
Jak to, že nám pizzu přines Arab a ne Číňan? Protože si objednal u Alibaby. Počkej, to není kola. To má míst tak na sucho. Co když je to víno? Zjistím to. Pomoc! Jean! Tam! Tu máš! Neho, je to můj bratr! Za chvíli tady bude džin, nikdo to nepřežije. To ty ho vypustil z láhve. Nepovídej. Klid. Klid, dýchejte zhluboka. Je čas k boji. Na džina jenom s holemi? To by chtělo světelný meče. Nebo laser. Síla je na vaší straně. Opravdové kýje je samobije! Alibaba, spletl jsem si láhve, pro vás je kola a džin je pro sultána. V našem světě je snadné se zmýlit. Všechno se smíchá. Dokonce i džin s kolou. Šroubíku, zbláznil ses? Brácho, když jsi seděl ve skříni, přečetl jsem knížku o kung fu. Od začátku až do konce? Kluci, co to s vámi dneska je? Ahoj, Baško. Umíš kung fu? Baško, dávej pozor. Až z tebe jde strach. Radši se zapište na judo tak jako já.